Věřím, že kdekoliv jste o víkendu byli, šťastně jste dojeli a teď už v klidu a teple domova sledujete dnešní VIP zprávy. Krásný večer. Gábina Partyšová vyrazila i s Kristiánem do Jeseníků na polopracovní dovolenou. Kromě toho, že Gábina fotí kampaň na podporu dětí, které se v Pryznicových lázních mohou léčit s dýchacími potížemi, se moderátorka snaží užívat si sníh a hory se svým synem. A co dalšího se stalo ve světě slavných? 10 nejkrásnějších dívek České republiky se už za měsíc utká o titul Česká Miss 2013. Krásky se nedávno vrátily z exotických Filipín, kde je exkluzivně doprovázel i štáb VIP zpráv. Scénář finálového večera vznikal už tam. Krásná zpěvačka skupiny Verona Markéta Jakšlová ví, jak zaujmout. Před naší kamerou a fotoaparátem dokázala, že je talentovaná nejen ve zpěvu, ale i v modelingu. 27-letá Markéta totiž nafotila velmi odvážné a sexy snímky. Po velmi úspěšném podzimním turné ohlásila skupina Pražský výběr přípravu nové desky a přidala další 4 termíny koncertů plných překvapivých hostů. Narodila se v Anglii jako Leslie Hornby, svět jí ale zná pod přezdívkou Twiggy. Modelku, která ovládla 60. léta a odstartovala éru hubnoucího šílenství, jsme pro vás exkluzivně vyspovídali. Podívejte se, jak tehdejší ikona krásy vypadá dnes. Skladatel Petr Habka má 7 dětí. Druhá v pořadí se narodila Petra, která většinu života prožila v Itálii. Přednedávnem se přestěhovala zpátky do Česka a po obou rodičích zdědila, kromě dalších předností, i pěvecký talent. Nedělní VIP zprávy končí, už za chvíli se těšte na americkou romantickou komedii Táta na plný úvazek. Za celý tým VIP zpráv se s vámi loučí Ivana Gotová, zítra se na vás opět těším, na viděnou. Krásný večer.